My nejsme žádní zpátečníci, ale já bych se ještě jednou ohlídl za tím rokem, který skončil tím 2015, za tím závěrem. Co? Proč ne? Pojďme na to. A tentokrát se ohlédneme společně s naším dalším hostem, což je tiskový mluvčí městské policie Brno, Jakub Garem. Dobrý den. Dobrý den. Jaké byly ty Vánoce, které jsou za námi, a taky oslavy toho nového roku 2016 z vašeho pohledu? Pro strážníky byly poměrně slavnostní, protože například na Nové radnici se uskutečnilo takzvané slavnostní vyřazení nových strážníků. To jsou ti adepti, kteří splnili všechny zkoušky a stali se z nich nově strážníci. Přijali tam primátor, kterým předal služební průkazy. No a kromě toho taky jsme ve spolupráci se státní policií uspořádali adventní koncert. Už je to taková tradiční záležitost, benefiční koncert hudby Hradní stráže a Policie České republiky, kam naši kolegové ze státní policie přinesli řadu dárků pro děti, ať už opuštěné, tedy děti z dětských domovů nebo nemocné. Mm-hmm. To znamená děti, které jsou na onkologickém oddělení dětské nemocnice, takže tam jsme potom během svátků ty dárky rozváželi a setkávali jsme se s těmi dětmi a předávali přání tedy jménem strážníků a policistů. To je krásný závěr uplynulého roku. A co ten Silvestr z pohledu bezpečnosti? Já mám pocit, že jsem mluvil o tom, že to nebylo zas tak divoký letos, díky bohu. Přelom roku je vždy divočejší než ty svátky, nicméně letošní rok byl velmi výjimečný. Mně se líbilo, hasiči použili takový termín, že řekli, že Silvestr byl až podezřele klidný a skutečně to sedí naprosto dokonale, protože my jsme de facto celou hodinu po půlnoci nepřijali prakticky žádná oznámení, to se nestalo uplynulých několik let. Je to pravděpodobně tím, že zaprvé udeřili prudké mrazy těsně před Silvestrem a navíc nový rok začal prodlouženým víkendem, takže s tím si to tak trošku spojujeme, že asi spousta lidí odjela z Brna. Nicméně byly tam celkem některé zajímavé případy, například jsme byli přivoláni k dopravní nehodě, kdy prý jeden řidič na Silvestra večer ujížděl velmi vysokou rychlostí s Vonařkou, ulicí Zvonařka, kde nezvládl řízení, vyjel tam na ostrůvek a porazil dvě dopravní značky. On sice ujel, ale trošku zapomněl, že mu tam zůstala na zemi ležet registrační značka, takže potom se ho státním policistům pravděpodobně podařilo velmi dobře dohledat. A ještě si vzpomenete na nějaký případ? Byl tam ještě nějaký takový, nebo to vlastně stačí? My jsme byli voláni asi 20krát k podnapilým lidem, nicméně ani to nebylo zas až tak závažné, jak obvykle bývá, protože jenom v uvozovkách, jenom 7 z nich potom skončilo na záchyce, jeden z nich tedy ležel přímo pod sochou Jošta, těžko říct, jestli si chtěl vyzkoušet ten nový pohled a potom už tam zůstal. Pohled ho možná omráčil a byly tam ještě nějaké drobné krádeže, menší potyčky, kdy například dva muže, kteří se navzájem podpírali, tak jeden mladík zcela bezdůvodně napadl, respektive odůvodnil to tím, že se navzájem dotýkají, což mu vadilo, takže jednomu z těch mužů dal ránu pěstí a utekl. Ale jinak to bylo opravdu celkem v poklidu. Paradoxně více těch případů bylo až nad ránem, kolem 8 hodiny. Tam dokonce jeden muž prokopl dveře kulturního klubu v Sukově ulici, způsobil tam poměrně velkou škodu, takže z této, dalo by se říct, klukoviny je dokonce podezření ze spáchání trestného činu a měl potom co vysvětlovat. Ale jinak Silvestr 2015 klidný. Až podezřele klidný. A to je dobře. Ano. Pojďme se přesunout do roku 2016. Co je nového u městské policie? Máte třeba nějaká nová nařízení, vyhlášky, něco podobného? Pro nás je velká novinka to, že se rozšiřuje náš tým strážníků, protože v loňském roce Rada města Brna schválila navýšení takzvaných tabulkových míst, to znamená počtu strážníků, které teoreticky můžeme zaměstnat o 50. Takže začátkem letošního roku postupně už tato místa plníme, a to uchazeči, které jsme hledali v loňské náborové kampani, a ta kampaň dál pokračuje. A je potřeba víc strážníků, a co to přinese? Z našeho pohledu určitě ano. My děláme takové postupné kroky. Nejdřív v uplynulých letech jsme seškrtávali administrativní místa, abychom fungovali co nejefektivněji. A tou další cestou, jak rozšiřovat naše řady, už je v tuhle chvíli vlastně nábor a přijímání nových lidí. Jde nám o to, aby skutečně znali co nejlépe tu svou lokalitu. Říkávalo se tomu okrsek. U nás jsou to vlastně takzvaní územáři, kteří mají na starostu svou oblast. Tak díky tomu, že navýšíme počty strážníků, tak tyto oblasti o něco zmenšíme, takže ten strážník by měl mít ještě větší přehled. Bude těch oblastí vlastně víc a víc strážníků si rozdělí to území Brna tady po této stránce. A kromě toho také lépe pokryjeme
takové ty bezpečnostně problematické časy, jako noci před nepracovními dny, kdy se dějí takové ty závažnější věci, takže určitě nám to pomůže. To znamená, to jsou neděle? To jsou noci před sobotou a noci před neděli. Nebo státní svátky, předpokládám, že jsou státní asi svátky, takto přesně taky disponovány. A kromě toho bychom taky rádi posílili pěší hlídkovou službu, což je z našeho pohledu opravdu základ toho dohledu nad bezpečností, protože samozřejmě autohlídky jsou velmi potřeba, mají rychlý dojezd a podobně, ale největší přehled má vždycky ten strážník, který chodí přímo po ulici. Co to přinese prakticky lidem třeba z té dané lokality, ve které bydlí, nebo respektive ve které se bude ten strážník pohybovat? Ten strážník by měl mít povědomí o tom, co konkrétně se kde děje, co kde ty lidi trápí. To znamená, že zpětně pro tu veřejnost to znamená, že oni mají jakousi svou oporu v tom strážníkovi, který zná jejich problémy, je schopný je celkem operativně řešit na to požádání a už jaksi i třeba zná ty konkrétní osoby, které v tom místě dělají problémy a je schopný si podle toho plánovat efektivně kontroly. Nebo by to mohlo tedy přinést, že budeme mnohem lépe znát opravdu toho našeho konkrétního strážníka? To doufáme. Který má tu naši ulici zrovna na starosti. To je přesně ten účel. My máme na webových stránkách dokonce i aplikaci, která se jmenuje Poznej svého strážníka. Tam si každý může kliknout a když zadá název ulice, tak tam vidí přímo tvář a telefonní číslo a e-mailovou adresu na svého strážníka. No vydá. Vy byste v novém roce nepřicházíte o strážníky, ale tedy o 50. je víc, jestli jsem dobře poslouchal. Bude až o 50 víc. Ale měli byste v roce 2016 přijít o možnost měřit rychlost. Teď mluvím o městských policiích. To je pravda. Takový návrh existuje. Aktuálně prošel ústavně právním výborem v Senátu, takže už je to celkem vážná myšlenka. Z našeho pohledu je to myšlenka poměrně nebezpečná, a to zejména z toho důvodu, že se velmi obáváme toho, co potom nastane v ulicích a s ohledem na bezpečnost silničního provozu, ale i na celou širší souvislost s kriminalitou, protože měření rychlosti není jen samotným měřením rychlosti, ale naši strážníci, když se zase ohlédneme třeba za tím uplynulým rokem, tak se nám podařilo jenom díky měření rychlosti najít nebo odhalit 24 řidičů, kteří řídili pod vlivem alkoholu a omamných látek, 3 hledaná vozidla. Měli jsme tam jednu hledanou osobu. Těch závažných případů tam byla celá řada. Dokonce ve 13 případech centrem města projížděli lidé větší rychlostí než 100 km v hodině. Na úvoze rekordman jel 142 km v hodině. A do kopce nebo kopce? Mám pocit, že do kopce. Asi měl nějaké silnější vozidlo. A my právě nesouhlasíme s tím argumentem, že měření rychlosti nesouvisí s posláním městské policie, protože my si skutečně vybíráme ta místa, která jsou v blízkosti základních škol, která jsou v blízkosti přechodu pro chodce. Městská policie v Brně nemá ty takzvané pevné radary, to, co je kritizované jako pasti někde na vjezdech do obce, tím my vůbec nedisponujeme, ani to nechceme, nepovažujeme to za příliš etické. My máme mobilní radary, které nasazujeme na základě žádostí veřejnosti, městských částí, tam, kde je to opravdu potřeba a jsou lehce přenosné, takže je můžeme používat i v husté zástavbě na sídlištích v těch užších prostorách a podobně. Takže toto nás poměrně trápí a s těmi argumenty příliš nesouhlasíme. Sice dokážeme si představit, že normálně běžný občan teď tady zajásal. Nicméně pojďme si říct tady, v jakou formou vlastně měříte. Vy jste říkal o těch mobilních radarech a i třeba hlídky nějaké jsou v autech přímo. My máme tady v Brně, pokud bychom se bavili o městské policii Brno pouze, tak my máme jedno služební vozidlo, které je vybavené tak, že může měřit rychlost přímo za jízdy nebo tedy zaparkované, čili má nainstalovaný ten radar. A kromě toho máme velmi moderní 3 laserové radary, které jsou skutečně jenom něco těžší než třeba mobilní telefon. Je to zařízení, které v podstatě i popírá možnost jakéhokoliv pochybení nebo jak si usnadňuje dokazování tím, že ukládá i GPS souřadnice, neukládá jenom fotku, ale ukládá rovnou video toho přestupku, takže je to vlastně nespochybnitelné, není možné se tam dopustit třeba nějakého omylu. A právě tady tyto lehké mobilní radary, ty máme 3, jedním stabilně disponuje naše dopravní jednotka a 2 se tak periodicky přesouvají po celém Brně právě tam, kde je to potřeba. Kdy se to tedy rozhodne, jak to bude?
V tomto týdnu by měl rozhodnout Senát a následně bude záležet na tom, jak se v parlamentu ta novela přijme nebo nepřijme, takže my budeme ten výsledek očekávat s napětím. Teď je to otázka asi několika následujících týdnů i určitě dalších diskuzí. Takže tentokrát parlament přijde až po Senátu v rámci této záležitosti? Tentokrát sněmovna, protože je to návrh Senátu, tak přijde na řadu jako druhá. Čím je tam jakoby argumentováno, že to městské policii nepřísluší? Tím argumentem je právě to, že bohužel, a my to potvrzujeme, některé obce skutečně měří poměrně zbytečně přímo na vjezdu do obce a tam, kde ještě nehrozí žádné riziko. To samozřejmě trošku poškozuje všeobecně jméno městských policií. Bohužel, obzvlášť pro velká města, to může být poměrně fatální v tom, že tady skutečně těch dopravních přestupků je poměrně hodně a těžko říct, asi by museli okomentovat třeba kolegové ze státní policie, zda by byli schopni vůbec sami na tu bezpečnost dohlížet. Nám asi běžným řidičům na to měření často vadí taky to, že právě máme pocit, že často ten radar může být někde tam, kde je 80, 30 metrů, 60, pak zase 80 a zrovna tam se měří, takže to je jakoby i ta argumentace. Je to jeden pohled. Druhý pohled je ten, že pokud je někde z 80 sníženo na 60, tak to patrně není úplně samoučelné, ale samozřejmě tomu argumentu taky rozumím. No, v každém případě počkáme si teda, nic asi dalšího nám nezbývá. Teď už. Ale na jaře by to asi mohlo být už jasné téma. Předpokládám, že už by mohlo být jasněji. Co tedy vlastně by dělali ti lidé, kteří teď tady se starají o tyto věci? K čemu dalšímu by se věnovali? To je výborná otázka, to jste mi totiž připomněli jeden ten argument, protože argumentem pana senátora Kubery je to, že vlastně obce si z toho dělají takový svůj biznis a vlastně profitují na těch vybraných pokutách, ale paradoxně třeba v Brně je to úplně přesně naopak, protože tím, že my nemáme ty pevné radary, tak pro nás je samozřejmě mnohem jednodušší, když strážník třeba z té dopravní jednotky nebo z kterékoliv naší služebny vyrazí někam do města a začne dávat ty takzvané parkovačky za stěrače, tak je schopen jich uložit několik nebo dát za ty stěrače několik desítek za tu dobu, kdy zastaví třeba jenom tři vozidla. Ono pro nás je personálně i časově mnohem náročnější někomu změřit tu rychlost, než projednat ty evidentní přestupky třeba toho špatného parkování. To znamená, že my naopak paradoxně v loňském roce tím, že více měříme rychlost, tak jsme se zabývali mnohem méně dopravními přestupky. A tím vlastně odpovídám na to, co vy říkáte, pravděpodobně, nebo na to, na co se ptáte, pravděpodobně by se ta naše činnost musela zaměřit třeba na tu takzvaně statickou stojící dopravu, což je to špatné parkování. No, to tedy opravdu zase těm našim některým divákům spadl ten úsměv z tváře, předpokládám v tuto chvíli. Nebo respektive, které oblasti dopravy ještě spadají do vaší kompetenci? Pro nás je skutečně to parkování takovou, nechci říct alfou a omegou, ale je to stěžejní, protože městské a státní policie si mezi sebou vymezují kompetence a u nás v Brně je to stanovené tak, že když to řeknu trošku s nadhledem, nám připadl ten černý Petr, to nepopulární, to znamená to parkování a tím my se opravdu zabýváme, protože v Brně ta situace je velmi neutěšená a přestože někteří lidé si stěžují na to, že jsme příliš přísní, tak každý den nám zase volají lidé, kterým někdo stojí ve vjezdu, kterým někdo vjede dopřed zahrádky, kteří nemohou projet s kočárkem po chodníku, takže bohužel přesto, že to ti strážníci samozřejmě ani nedělají rádi kolikrát tady tuto činnost, protože ta represe není mezi nimi oblíbená, tak je potřebná. Takže musíte říct, že často třeba řešíte problémy s parkováním na zavolání občana na občana. Velmi často a dokonce jsou i takové ty hojně kritizované někdy některými lidmi kontroly, například v ulicích, jako je Údolní, kde stojí lidé v blízkosti kolejí, tak bývají paradoxně často na zavolání těch lidí, kteří tam bydlí. To znamená, že tady v České republice je takový trend, možná je to ještě pozůstatek z dob minulých, že každý, nebo ne rozhodně každý, ale někteří lidé, kteří třeba byli přistiženi při spáchání přestupku, tak potom mají tendenci žalovat i na ostatní a tím se vzniká taková spirála trošku. Jo. Takže já jsem tam dostal pokutu, teď tam stojí někdo jiný, tak na něho just zavolám. Přesně, no, přesně takhle zní ty telefonáty. No. Já si myslím, že velmi příjemné povídání o příjemných věcech v tuto chvíli s Jakubem Ganem, mluvčím městské policie Brno. My děkujeme za návštěvu ve studiu a přejeme krásný rok 2016. Napodobně i všem divákům.